Technický klub mládeže, který funguje při Litoměřickém domě dětí a mládeže Rozmarín, uspořádal pátý ročník technických her. Soutěžní klání pro děti ze základní škol si klade za cíl především vzbudit u dětí zájem o techniku. V rámci soutěže týmy školáků mimo jiné představili své vynálezy na dané téma. A protože se soutěžilo o věcné ceny, děti neponechaly nic náhodě a do pomyslného soutěžního boje tasily zbraně opravdu na úrovni. Letošní téma je odkaz Žila Verna pro 21. století, takže vlastně děti si můžou připravit vlastně jakýkoliv ten vědecko-fantastický vynález, který v době teda Žila Verna ještě vůbec neexistoval, a můžou ho jakoby nějakým způsobem propojit s 21. stoletím. Takže to je vlastně jakoby takové to základní schéma vlastně všech těch soutěží. Ta letošní soutěž je jako vlastně jubilejní, protože je to pátý ročník. V letošním roce tady máme 8 týmů, které teda soutěží jak teda v těch projektech vlastních, tak pak budou soutěžit celé řady dalších jakoby soutěží. Máme třeba soutěž Skafandr pro vejce, což je taková jako legrácká, kdy budou muset prostě obalit klasické slepičí vejce do obalu, aby sneslo teda schození z balkónu tady na hradě. Pak máme celou řadu ještě dalších věcí, jako šíleného myšohryze, což je ořítko, které je poháněné pastičkou na myši, odborný test prostě z nějakých základních technických vědomostí a další ještě prostě věci, které vlastně by měly u nich nebo by mohly probudit nějaký zájem prostě o techniku a o technický vzdělávání. Každý vynález zaujal něčím jiným. Úspěch měla například originální ponorka inspirovaná populárním filmem. Dělali jsme ji, protože vlastně jsme v tu dobu koukali na nový film Megalodon, kdež vlastně se objevovaly všude ponorky, tak jsme si řekli, proč neudělat ponorku. Tak jsme ji udělali a fungovala na princip balónku a vody, že se napustila a balonek, když se nafouknul, tak vlastně vytlačil vodu zpátky a vynořil se. A vlastně můj tým se vlastně všichni shodli na ponorce a dělali jsme to celkem dlouho, ale nakonec se nám to povedlo a jsme s tím spokojení. Zájem o litoměřické technické hry je. Zúčastnění škol každý rok přibývá. Letos měla soutěž rovnou 8 týmů. Ten svůj představila například základní škola v Úštěku a základní škola Ploskovice. Kromě soutěží samotných si děti v kulturním domě naplno užili i připravený doprovodní program. V tom doprovodném programu ukazujeme vlastně některé jakoby technické odbornosti, které v technickém klubu jako můžou děti prostě navštěvovat, třeba ten 3D tisk, ale taky tady prezentujeme vlastně výstupy z projektu Verne 2018, což je projekt pro talentované děti, kde jsme obdrželi zhruba necelých 900 tisíc od ministerstva školství, takže vlastně tady prezentujeme veřejně ty výstupy, to na to, co ty naše děti vlastně v technickém klubu jakoby udělali, a to ostatní vlastně jako herna lega a prostě další věci prostě jsou vlastně pro kohokoliv, kdo sem přijde prostě z ulice a nebo jako děti, které přišly podpořit svoje týmy. Technický klub mládeže Litoměřice má své vlastní webové stránky, které najdete na adrese technickýklub.cz.